Jedeme, takáč. Jak to vypadá? Dobrý? Dobře. Tak co, Bohouši? Jak to jde? Neboj se, pořád šlape, je to hodná holka. V pořádku. Co je? No, nejede. Co? Jak nejede? Lucinál, holka zlatá, co nám to děláš? Co se stalo, proč nejde? Co já vím, proč nejde? Co se stalo? Ale má přes loužíno, no, chudinka, malá. Bohouši. No tak zkus to ještě nahodit. Ale to je konec. Čandrebul. Táto, je jasně vylágrovaná. Jak Hele, co ty se tady vůbec motáš? Máš podhazovat koleje. Proč bych podhazoval koleje, když nejezdí? Hele, vy taky. Koukejte se mnou. Co s ní je? Ale... Co s ní zase je? Jsme úplně vyřízený, Vojto. Co to povídáš? Víš, co to znamená? Víme, odepsaná, no. Sežejte okamžitě kaplany, já si na údržbě. Já jdu volat mezi město. Kaplan! Kaplan! Sakra, co stojíte? Sežejte kaplana. Činták, nech toho a pojď se mnou do kanceláře. Jo, dobře. Už jdu. Petře, mám takový dojem, že ty bys mohl vědět, kde Karlík je, že jo? Hele, zmlkni. Tak co, chutnalo? Moc dobrý, paní Šentáková, děkuju, ale já už bych měl... Karličku, ještě puding. Miluško. Nechte se nutit, pane Kaplan. Miluško, to ví všechno sama. Ale kde pak? To jsou moje speciality. Miluška je uplotný hotový trdlo. No, já bych se měl podívat Petrovi na tu motorku, víte? To počká. Puding. Já už opravdu musím, paní Šintáková, teď já jsem slíbil Petrovi seřídit odtrh. No a taky mě přijede ta... No, snoubenka. Kdo? No, snoubenka. Vy máte snoubenku? No, od vojny. Od vojny. A to jistě s sebou nosíte její fotku. No to jistě. Sakra, kam jsem to dal? Kde pak bydlí, Karličku? Ta? No, ta. No, ta bydlí v Praze. A vy jste byl na vojně v Praze? No. Totiž ne, v Praze ne. Tam mám tetu. No a ta teta, když jsem k ní jednou přijel, tak zrovna u ní... Ale Karličku, chlapče, vždyť vy jste na tom světě jako ten kůl v plotě. No konečně. Dobrý den, paní Šintáková. Hledá ho celá cihelna. Vylágrovali jsme lokomotiv. Cože my vylágrovali děti? Do Slouža nebožka. Jedeme pro Novou. Za Turnov, víš, co je to kilometrů? Tak padej. Takže, promiňte, děkuju. Není zač. Takže se vám musíme hodit, vy? Vojta už píše cesták. Mami, prosím tě nějaký jídlo, já se ještě jdu převlít. Tak dělej. Jo. Naschledanou. Naschledanou. Dojedete přes Prahu, ano? Jo, přes Prahu. Tak pozdravujte tetu. Miluško, vy se na mě zlobíte. Vůbec ne, proč já? Podívejte se, Miluško, teď já jsem strašně nespolečenský, pak kouřím a vůbec teď já jsem pro vás starý, já bych mohl být přece váš táta. Právě. Co právě? Přesně tohle si myslí moje milá nevlastní maminka. No, co? Ale jo, vyvážet se dá ručně. Co? Je to po rovině. No jo, ale od kraje Hliniště až sem je to skoro 3 kilometry, táto. Hliniště je to do kopce a každý vůz váží nejméně. Mládenci, já jsem tohle dělal, to byste ještě všichni lítali po houbách. Hrál vám k tomu Karel Kmoch na křídlovku. Synečku, jalový řeči nám nepomůžou. Teď a vůbec. Rodinný hádky si nechte na doma. Bouši, tady máš papíry. Tu lokomotivu nám ve Lhotě přidělili už dávno. Proč nám ji už dávno neposlali? Lidi, prosím vás, kdo tu nemá co dělat, tak... Vypadněte. No, Karličku, tady je ten cestář.
Ručíš nám za auto, tak žádný hlouposti, rozumíš? Pojedeš přesně podle tohohle harmonogramu, máš to spočítaný na minuty. Petře! Ano? Ty jedeš jako střídač. Jo, fajn. Je Bůh. Co pak, mě někdo pozdravil nebo co? Cože? Jo, to já vždycky zdravím, když odchází. Já myslím, že mi někdo nedůvěřuje. Ale kde pak? Občas sice něco roztřískáš. Ale časy máš výborný. Soudruzi, Petr má šanci si napravit reputaci. Všichni víme, že měl za volantem malér, ale půl roku dělá dobrotu, tak pojede on. Děkuju, Karle, jdem? Karle. Bohouško, prosím tě, na tebe spolehám nejvíc. Přivezmeš mašinu a dáš na ty kluky pozor. Buď klidnej, pojedeme jako dráha. No tak to jeďte radši přesně. Bohoušku, mám k tobě velikou prosbu. No? Cestou v Praze mi něco zařídíš, ale mě na tom strašně záleží. No jo, a co, harmonogram? Ale to je chvilička, zastavíš se tady v téhle nemocnici. V nemocnici? No, jestli to náhodou nevíš, tak v pondělí byla podniková kontrola už vedle v Hořicích. Co já mám s tím společnýho? Ty? No máš kluka na medicíně, ne? No to mám. No, vidíš. A přišel jsi za mnou, abych pro nějakého doktora sehnal vagon cihel? No přišel. No přišel. A poslal jsem ty cihly do družstva? Poslal. Jenže do dneška nemám objednávku. No ne. No, právě. A to bylo v loni v říjnu. No tak to je malé. Podívej se, Bohoušku. V téhletý obálce máš fakturu. Seženeš toho doktora? Jmenuje se Marek, nezapomeň to. A poštou by to nešla? Ale prosím tě, akorát potřebuji razítko z pošty. Už i tak je to... Antidatovaný. No, antidatovaný. A od nich to musí být taky antidatovaný, rozumíš? A právě na to ty dohlídneš, no. Jo. No a jsme v Praze, dokonce máme náskok. To bych prosil. Tak a dáme si krátko od maminky. Kousek odtud je špitál, tam je zastavíš, je to při cestě. Co pak, tobě je špatně? Chcete? Ne, děkuju. Ale potřebuji si tam něco vyřídit. To nemyslíš vážně? No ne, já jsem sama legrace. Počkej, Bauši, tak až při zpáteční cestě. Hele, máme zelenou. S dovolením, prosím vás, s dovolením. No, to je... Náhodná! Pozor, káčo, Je to možný vůbec? Holčičko, to mohlo být vošklivý. Já vím. Nezlobte se, prosím vás. Synál. Stalo se vám něco? Ne, promiňte, já nerada, já hrozně spěchám. Počkejte, slečno, takhle byste se mohla rychle dostat akorát do nemocnice, víte, protože... Já tam právě jedu, ale Cože? mně nic není, já tam dělám, víte, a nechtěla bych přijít pozdě, tak se nezlobte. Promiňte. Nashledanou, sestřičko. Ale prosím Co tě... to zač? Co, no to je jedna... No, jak jsem o ní vykládal tvý ctěný paní Matince. A víš, že vypadá pěkně? Že jo? No jo. Tak co, kluci, všechno v pořádku? Ukáž, dej sem ty papíry. Tu jsme si mysleli, že nám je tu necháte zrezivět. Prosím tě, už jste nám ji dávno měli dodat. My, co pak jsme špeditéři. Ale podle papíru, no jo. Ale papíry snesou všechno. Naschle, ahoj. Papíru už kolem té mašiny bylo, že bychom vám i do nich mohli zabalit. Bouši, šťastnou cestu. Dárek, ahoj. Hele, to si vem. Jo. Tohle mi podepiš. Šéfe! Už jedu, počkej, jen to podepíšu. Náčelníku, transport připraven. Jak je to s harmonogramem? Hele, nešeškuj. Pojď. Tak tam vylez, šup. Jedem. Helenko, všechno poznáš. Ano, dobře. Svrchni se dá vyjít a doktoři jsou taky dobrý. Akorát Marek, to je velký pedant, na toho si dej pozor. Pro tebe je důležitý tohle všechno mít pěkně v pořádku. Ameriky od těla. No,
Ano. A ty to odnes na 13. Ano. Dobře. Ano, sestro Blanko. Ale Heleno, na 13 jsem říkala, ta je vpravo. Aha, ano. A to už je tu celý týden. Tak chvilku počkej, no. Se nezblázníš. Tak to je pěkný nadělení. Jo, taky si v Praze mohl zastavit už ráno. Teď se tady motáme s několika tunovou mašinou. Počkej, Boušku, napřed povinnosti a pak radovánky. Radovánky, jo, radovánky. Náhodou důležitý řízení, abys věděl. No, já třeba mám v Praze taky určitý zájmy. Aha, třeba tu přejetel, no? Cože? Není to moc praktický mít v Praze holku, co? No, ženská vzdálená má náhodou řadu předností, víš? Aha. To ty možná pochopíš, až budeš starší. Jenomže nutně je pochopit to dřív, než se oženíš, protože pak už je pozdě. Bohušku, a co ty vlastně chceš v tom špitále? Čistě úřední věc. Důležitá. Aha. Úřední, každý ví, že vám v Praze studuje klub. Neblázněte, doma každý týden. A tak. Tady je o podnik. Tak Lhota hlásí, že v 11 naložili a rovnou obrátili. Jako náměstek by si měl odsouhlasit nějakou prémii, co říkáš? No, ještě tady nejsou. Ale budou. Hele, když se jede tolik kilometrů na jeden zátah, tak ty poslední metry jsou někdy nejhorší. No a co třeba takový řidiči od ČSAD? Ty jedou někdy do Bulharska a zase zpátky, nebo tyráci? Milá zlatá, tyráci, to je zvyk. Ale ty vaši kluci, ty jsou zvyklí jezdit jenom do Cihelny na překladiště a zpátky. A proč? Protože jsme pořád ještě předpotopní provozovna. A jak dlouho nám slibuješ rekonstrukci? No, přiznej se, 5 let, bych. Jo, kdybych já mohl rozhodovat. Ale neboj, všechno bude, neboj. Boj to, zaveď mě do provozu. Počkej. Teď? No. No já bych snad měl být tady, ne? Kdyby soudruzi kontroloři něco... No. Soudruzi, nechcete kafe? Ale Anička ta se vyzná v kafi i v účtech, viď? Tak pojď. No jo. No prosím. Tak čím začnete? Druhé pololetí od července, že Aničko? Co říkáš? A promiň, že Aničko? Od července. Jo. To je nápad. Začínat v pátek s kontrolou. Nechte mi to tady, my s tím pojedeme. Jako pomásek. Pardon. Abych něco nerozházel. Buď zdravá, Blaženko. Dobrý den. Tak jak to jde? Dobře, To je dobrý, dobře, tady je to v dobrý, pořádku, dobré. tady je to v pořádku, pojď. Tak podívej se. Za Vezíno máme až sem. Do 5. No do 5, no to přece není špatný. A materiálu máme? No kolik? No něco máme. Takže to zrovna moc růžový není, Vojtíš. Jak to? Hele, já jsem zrovna tak starý cihlář jako ty, ne? No to já vím. No tak, co si budem povídat? No. 1 komora, 1 směna. No to je fakt. No tak počítej se mnou, to je 630 hodin. No dobře, ale jaký pak strachy, fůra času? A pak? No co pak? Pak přece přijedou naši s krásnou fešáckou mašinkou, ne? Pojď na kafe. Uvidíš, že všechno bude v naprostým pořádku a jasný jak šumanický sluníčko. Pojď. Doufejme. Ono taky někdy bývá deštivo, víme? Pozval si mě, Bouši, pozval si mě k ním domů, víš, abych mu sešteloval odtrh u motorky. No A já měl co dělat, abych se odtrh od jeho celý rodiny. Počkej, to mi neříkej, já přece nejsem žádný dohazovač. Ne, ale kecal. Jak to? Kdyby si aspoň zjistil, kdo u vás je vlastně na vdávání. Jo. Ty myslíš, že jenom Miluška, jo? Co? Neblázni vážně? No? Ty myslíš naše máma? Jo, pane. Ta ještě k světu. Divíte se? Táta si ji přivedl domů 2 roky předtím, než umřel. Mně bylo 16 a Mileně 13. Hele, člověče, to byl vlastně Karlik, mohl být tvůj tatíček. Co bys si se mnou dělal? Řezal, od rána do večera řezal. Jo, a zkus ten. Ale, Počkej. tady se něco mele. Stop! Soudruzi, tady je zahájení okresní výstavy domácího zvířectva, tak kdybyste mohli trochu počkat. Kluci, slyšeli jste to? Cože, počkat? Jo, počkat, My hrozně pospícháme. Jak Na to? nás visí celá Cihelna. No a co? Poslyšte, a nedalo by se to tady nějak obět?
Jo, oběd. A víte, že by to možná šlo, ale opatrně. Opatrně. Já bych vás vedl, jo? Jasný, no tak pozor, jedem, Karlíku. jo, za mnou. Tak uhnout tady, pryč z cesty. No, tak jedem. Páni, takhle tu pouť neužijete. No tak co je to, kluci? Zmizte, jedem. Chlapi! No teď se tady budete motat. Co to je? Opět vypadnou. No tak tohle, já vás prosím, já vás žádám, jeďte okamžitě k čertu, tudy! Tak pardon, my neradi. Tak jeď, prosím tě. Pardon, on řekl prostě pardon. No jo, počkejte, já ti dám pardon, Už to mu dal. Nazdar, chlapci. Tak to ještě vydržte, chlapi. Hele, máš nějaký řešení teď? No, řešení. No, musíme tlačit hunty ručně, jako za krále holce. No, s tím dlouho nevydržíš. Nemáš lidi, Hergot. Ale někdo by se našel. To kafe už by bodlo, ne? Kafe. Zítra, v sobotu. Ale když říkám, že by se někdo našel, aby se někdo našel i v sobotu. Ale teď to není zapotřebí. Ráno sem dojedou. Kruci, vystyď nám to kafe. Aby ti nakonec nevystydla cihelna. Ale... Kam letíš? No vyhlásit alarm, když chceš. Tašku. Jsem na vás zvědavej. Nestarej se. Tak kluci, za pár minut. Hned jsem tady, čekejte. Tak já ti těch pár minut stopnu, Boušku. Neměj péči. Jo. Ty nejdeš? S Kudrnou? Proč? Jsem myslel, za tou přejetou. Dělá přece tady, ne? Jo tak. Tanek na mě! Jelínek, pomalu. Plotinky jsou prevít. Nech si to, ty Pale. Jo, podívej, Marzán. To je auto od nás, naší cihelny. No a co? No, kdyby mě vzali s sebou, tak bych byl ještě v noci doma. Prosím tě, oni budou brát chlapa v pyžamu na vejlet. Kdybych si vylez nahoru k té mašince, tak by mě třeba ani neviděli. Pojď a neblázni, nefantazíruj s bolavým hřbetem. To seš opravdu tak žádlivej? Pojď. Pojď, půjdem na kartičky, pojď. Dobrý odpoledne. Co je? Nazdar. Hele, zahradník. No a co? Nic. Doktor Marek službu má, ale střídá až po půlnoci. A Hrome, a kde by ho mohl najít teď? Buď doma v Atriácích u Kavčích hor, nebo na tréninku basketbalistek. Víte, to máte těžký. Tak vám děkuju. Můžete mi zavolat Pištu? Máš tady o tohle doklad? To tady někde bude. No Pištu takáče, koho jinýho? Bude, já ho potřebuju. Moment. Jo, počkám. Tak to máme. Červenec? No, srpen. Září. A říjen. Hergot, chlapi, že toho nenecháte, když si kazíte oči. Co? Že je zítra taky den. Už ať vás tady nevidíme. Mně se zdá, že nás tady vůbec moc rádi nevidíte. My? Nikdy. Totiž vždycky. Jo, Pišta? Jo, buď zdravá, Vojta. Prosím tě, je táta doma? No, tak ať se za mnou zastaví. Třeba o půlnoci. Jo, tady do cihelny. Ahoj. Tak Aničko, zítra? Nashledanou. Těšilo nás. Nás taky. Ještě aktovku. Dobrou noc. Dobrou.
Karle! Co je? Hele, koukej. Co? A dej mi pokoj, prosím tě. A nemůžeš to trošku stlumit? Jsi nějaký nervózní. Je tak. Je ti líto ztracenýho večera, viď? Hele, ty. Co je? Kluci, já toho chlapa ještě nenašel. Jak to? A já ho najít musím. No tak co budeme dělat? No přece tady nemůžeme takhle zaclánět. No to je fakt, tady zakrýváme celou nemocnici, co kdyby ji někdo hledal. Vaše starosti na moji hlavu. Víte co, kluci? Co? Tamhle vepředu jsem viděl parkoviště, tam si dáte 20. A co náš harmonogram? Ale nekece. Jeď. No, tady je to dobrý, ne? Tak kluci, jak jsme se dohodli? Ale ne, počkat. Kdy je teda odjezd? Já jsem fit. Jestli Karlík nemůže. Mě vydech, kamaráde, jo. Pojďme oheň. Tak odjezd přesně ve 4. Já tady budu dřív. Utří to. Noční odpočinek je stejně v plánu. Jo, hele, podívej se. No? Kdyby si zaplatil za parkování, jo, tak si nezapomeň vzít potvrzení. Jo? Dobře. Kluci, ahoj. No. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. Někoho hledáte? Jo, nějakého doktora Marka. Doktora Marka? No, tady bydlí moře lidí, ale on je, myslím, tamhle nahoře. On tady bydlí, víte? On tady bydlí? Jo. Je, tak vám děkuju. Nemáte zač. A já vám nechám otevříno. Jste moc hodnej. Naschledanou. Dobrý večer. Hledáte doktora Marka? Jo, doktora Marka. Tak ten odjel autem. Prosím vás, paní, moment. A nevíte, kam odjel? No, buď to do nemocnice, nebo na trénink těch košikářek, no a nebo je taky předsedou bytového družstva. To máte těžký. A prosím vás, nevíte, kde to je ten Co? trénink? Karle, víš co? Co? Se divím, že se tady mačkáš. Proč? No, si mohl spát někde pohodlnějc, ne? A kde? No, třeba už jí skončila služba. Komu? No, tý ze špitálu. Co? A víš, že jo? Víš, že máš pravdu. No to bych řekl. Co já tady mám trávit vlahou noc s takovým otravným chlapem? Počkej, Karle, prosím. Karle, neblázni. Karlíčku, počkej. Karle. Dej mi pokoj. Kájo. Ve 4 je odjezd. To vím taky, strejdo. Ty jsi ale číslo. A dobrý. Pojď sem, Rodě, tohle to je nějaký trénink. Běhej trošku, lehni si potrén, ale neříkej mi, Dášo, prosím tě, to je dribbling, tak řekni teď z Vršovice, tě to naučí, je to pořád, a co to, v osobku jsem ti říkal, ty hraješ někde zónu tamhle v rohu. Pohyb, tak, Vicky, a dávej, rychle, dobře, v pořádku, ale rychle, jedna za druhou. Dobrý večer. Co tady chcete? Zout, dobrý večer. No, a zápěstím, a dlouhou dávat, nezdržovat se s tím. Dobře. Prosím vás, není tady pan doktor Marek? No, není. Tak, a teď rychle. Ten je buď doma, nebo je v nemocnici. A teď běž jak jen a do kolen. A on je taky ale předseda družstva. A jaký je to družstvo? Ale, no, ty oranžový to je Ačko a ty modrý jsou Bčko. Dobře. Já myslím, jakým družstvo je pan doktor Marek. Jo, ten je v bytovým, vidíte, tam by taky mohl být. Ono je to těžký.
No, ahoj. Ahoj, táto. Nazdar. Co tady děláš? Ale jedu kolem, tak... Aha, takže to moc času mít nebudeš. Ale jo, do půlnoci času dost. Sedneme si, ne? No to víš, že jo, tak... Úkoly máš hotový? To víš, že jo. Co vlastně teď děláš, co? A tak různě to víš, no. Anatomii. Děkuju. Jo, anatomie, tak to je... No. To je prevít. Makačka, co? No, jo. Tati, prosím tě. A jej. Ty tady máš učební pomůcky, co? Dobrý večer. Dobrý večer, slečno. To je kolegyně. Jo, to jsem si všiml. Jedna. Neměla kde spát, protože se jí jiná kolegyně vdává. Podívejme se. Tak jsem jí nabít, že budu spát na zemi pro dnešek. Jo, tak na zemi bude spát. Tak to mezi kolegama chodí. No jistě. Na tom nic není. Goblíky sapaj se mnou. A kam, tati? Za tím tvým doktorem Markem. Přece by si na mě nežaloval kvůli takový prkotině docentovi. To je prkotina? Tohle to, jo? Aspoň, že si mi ji představil. Zbal se. OK, mně teď nejde o anatomii, ale o vagon cihel. Pane doktore, máte návštěvu. Teď v noci? Tady. Dobrý večer, pane docente. Dobrý večer, pane doktore. Mě za vámi posílá nějaký Vojta ze Šumanic. Náš provozář. A co vám chybí? Vagon cihel. Vagon? Cihelna Šumanice, okres Prachatice. Vzpomínáte si, pane doktore, tady v té obálce jsou faktury. Jo, cihly. Pravda, vždyť vy jste nám zachránili celé družstvo. Pořád si říkám, že se to musí rychle vyřídit. Už půl roku si to říkám denně. No a co vy tady, studente? Já nic, já jsem tady s tatínkem. Pan otec, to mě těší. Syn se činí. To jo, sám jsem byl svědkem. Osobně na něho dohlížím. To jste velice laskav, ale vyřiďte tu objednávku, hlavně to datum víte, o něco dřív, než je tady na těch papírech. No tak, pro pořádek. Samozřejmě nejde přece o žádnou černotu. No jistě. Prosím. Děkuji. Sestři, co děláte zítra večer? Co je? No. Kdo je? Já. Karlíku, to jsi ty. No, jsem to já, no. Překvapení. Tebe jsem neviděla od vojny. No. Takovou dobu. Pojď dál, Karlíku, a posaď se. Ty, Karličku. Co pak? Že ty jsi mi přišel oznámit. Co? Že se bude ženit, víš? Ale to je pokoj, nestráž. Co pak na to vypadá? No, odříkaného chlebíčka největší krajíc. Já jsem s nákladákem na trati, víš? Tak bych se rád na chvilku natáhnul. Natáhnu? No. Ty jsi od někud přijela? Ne, odjíždím. To je hloupý. Celý čas jsme se neviděli a zrovna teď jedu do Lázní. Půlnočním vlakem. To je smůla, viď? Ale jaká pak smůla, prosím tě. Lázně. No a já stejně za chvilku musím k vozu. Tak jsem tě aspoň viděl, no. Počkej, podívej se, tady máš deku, každý zdřímnutí je dobrý. No to jo. Až si odpočineš, tak hodíš klíče do schránky k sousedce. Nějaká Kosová chodí mi sem zalejvat kytky. Dobře. A zvonit na ní nemusíš, je hluchá jak poleno. Zvonit, tak by se mi poděkovala. My startujeme ve 4. Víš co? To si musíš nařídit budíka. Děkuju, tetičko. To si naříď, Karlíčku, na 3:30. Co je? Co by bylo? To seš ty? Jsem tady, šéfe. Člověče, to jsem rád, jak tě sehnali. Pátek. Přece každý pátek v restauraci. Neboj se, žádný chlad, žádný flámy. 20 piv a spát. To je v pořádku, to je v pořádku. Tak co je? Mám tobě prosbu. Musíš sehnat všechny svoje kluky. Teď v noci. Jo. Všecky. Podívej se, já ti nebudu nic dlouho vysvětlovat. Je to nutný. To bude těžký, šéfe. Co pak pišta je v pořádku, ale Laco má holku až na hůrkách. A Géza, ten je čerstvě ženatý. Ten vůbec neodemí. A Ferko je na koncertě.
hrozně. On Jo, to se musíme točit, holku, to se nedá nic dělat. Tak se podívejte, pane Valnoha, na některý ženský. Taková Jelínková. Muž leží v nemocnici jako Lazár a ona si jde klidně na tancovačku. Přece nebude doma a nebude truchlit. Jelínek má jenom ty plotynky. Ale pane Valnoha, vy byste nežárlil. Co pak to záleží na mě? A pak já nejsem Jelínek. No a Jelínková není Valnohová. Víte co? A kdybych třeba já byla Valnohová? Ha? Jo, milost paní, to bych dopadl asi tak jako ten váš neboštík. Ale jděte, tohle se říká ubohý vdově. Vždyť vy jste taky na tom světě jako ten kůl v plotě. Báječně krásný dobrý večer vám všem, hlavně vám všem novým čerstvým příchozím. My totiž jedeme dál. Ferdinand Takáč, hvězda střední Evropy, Ferro, bubeník Ferro, zlatá palička, Ferro, mistr Činel. 200 vteřin neuvěřitelného bubenického sola. Ferdinande, Billy Cobhame Takáči, jeď! Co je s tím? Co se děje? Takáč, kluci, co se děje? Promiňte, vážení přátelé, ale on se nám někam ztratil, Billy Cobham. Tady chtěl jsem říct Ferro Takáč. Tati, prosím, Nevykládej, žádný řečí, povídám. No přece, já jsem měl mít teďka Pojď. neblázit, já přece nemůžu jít tak, já jsem měl být. No přece. Ticho! Převyknout. Co? Padej. No tak dělej. Dal jsem slovo, že tam půjdeme všichni. Čekáme v cihelně. No? No tak já vás dohoním. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Stalo se něco? Vy jste tady? To víte, tak táta je zmatkář, táhne mě do cihelny. Do cihelny? Průšvih, zvláštní směna, nebo co? Jdete domů? No, když už nehrajete. Jak to? Mají náhradu? Čemu se smějete? Víte, když já vás nikdy neviděla takhle. Jak to? No, v klubu je pořád kravál, totiž hudba, no a vy tam u těch bubnů, v těch světlech, to mi připadáte jako takovej král, nebo černokněžník, nebo krotitel. Prosím vás, bez muziky to není ono, no. Vy musíte mít děvčát, všichni na vás zhlížejí. Jo, kde pak? To když je kolem fůra decibelů, ale když je ticho, tak to už vůbec nejsem král. Ani kročitel. Dokonce zadrhávám před slečnou. Vždyť je ticho a nezadrháváte. To se taky divím. Verko, já mám moc ráda hudbu. Já vím. Já se na vás vždycky dívám, když hraju. Vy jste hrozně fajn. Vy jste... Hornem, ještě jednu. Já už zase zadrhávám. Tak. Ahoj, mládeži. Spěte. Klidně zpěte. Já už teď taky můžu klidně. Času máme dost. Petře, Karlíku, všecko je v rychtiku. Cukru. Já jsem vlastně básník, co? No, hlavně, že jsme dobrá parta. Nikomu ani muk a cihelna je zachráněná. Tak a Vojta bude mít radost. Kluci, tak na zdraví. Spíme. Kluci, spíme.
8:45? To snad není možný, kruci. Na čem to tady počítají? Poplatky za parkování. Podívej. Včera to tady vypadalo jako nějaký parkoviště. No, taky že jo. Stála tady budka. No, teď jsme k ní dojeli, ale tam žádný hodiny nebyly. Co hledáte na té podlaze? No, taková blbost. Hele, zbuď kaplana a jedem. Jo. Sakra, šéfe, to není možný. On tady není. Cože? No není. No jak to, že není? On šel. Kam? On šel za nějakou ženskou. Co? Víš ty vůbec, co povídáš? Prašáci, vandalové! Kdo vás sem pustil? Co tady děláte? Máte to tady hezký. Moc. No tak co jsme dlužni? Za co dlužni? No přece za parkování. Jaký parkování? Táhněte z hřiště, nebo se něco stane? Rychle pryč. Je tohle to možný vůbec? Jak jsme se sem dostali? To já nevím. Rychle pryč ti povídám. No jistě, samozřejmě. No. Jenomže, co Karlík? No jo, Karlík, jestli se mu taky něco nestalo. No, co by se mu stalo u ženský? A víš, že máš pravdu. Jedem. Jede nás to. Ježiš. Halo! Prosím vás, nevíte, kolik je hodin? Halo! My nejsme u tebe žádný halo, sportovče! Jsi komodinky! Je tohle vůbec... Dej mi pokoj! To jsem v životě neviděl. Sakra. Kosová. Paní Kosová! Paní Kosová! Slyšíte? Jo, vy neslyšíte, hergot. Jo, tady. Pardon, promiňte. Počkej, Prosím vás pěkně, kolik je hodin? Koukni se tamhle za roh na věž, Jo, děkuju. Tamhle, za roh. Jedem! Nazdar, poručíku. Kluci, já vás dojdu, klíňo! Co to je? Sakra! To je ráno. Co se to tady děje? Zloděj! Koukněte, zloděj! Páni, co si to dovolujete? Ale vy ne, jiný zloděj, tam! Jak byl nahej. To není možný. Pro boha. Vážně nahej? No, tak nahej. Co dělá nahej chlap ve slušným baráku, paní Kosová? Co dělá? Lidi, no! Lidi, tady je, tady dole je. Tady je, chyťte ho. Zuzko, co se stalo? Klid, ticho. Otevřte. Co se to tady děje? Nehledáte mě? Já jsem tady, prosím. A jedeme dobře? Je mi to nějaký povědomí. Omyl vyloučený. Na parkování jsme z hlavnice jeli doprava a z parkoviště jsme zase vyjeli doprava, takže jedeme na jih. A? To je přece hotovka.
Je to nějaká záhada? Proč? Je? Koukni. Koukej. A hergot. Kde se tu berete? Tu jste vy, dobré jitro. Už jsme tady zas, vidíte. Tomuhle nevěřím. Otoč to, jedem. Jasně, jasně. To snad není pravda. No to se mi jenom zdá. No tohle to snad není ani možný. Já jsem ti říkal, že jdeme špatně. Moment. Jak se nezavolám, tak je hned malér. No jo, jen do mě. Lídáte za lejstrama, Karlík za ženskýma, já jediný jako vůl sedím na fleku a můžu za to, že nedržíme pohromadě. No. Radši se koukejte na cestu, jestli náhodou nikde nepotkáme toho machra z povolání. Tady už jdeme půl hodiny zpátky, troubo. Na první pohled individuum. Chudák Lišková, někde pod Tatrama. No ale teď Lišková, to je moje teta právě, soudruh Jeho poručík. teta! Jo, to byste ale musel být její synovec. Ale teď já právě jsem její synovec. Je její synovec. Ne, to bych o tom musela něco vědět. Já bydlím vedle Haničky už 20 let. No a moje máma se jmenovala Kaplanová Božena a byla rozená Šašková. Šašková. A byla nevlastní sestra tety Liškový z prvního manželství babičky. No křič na mě, já nejsem hluchá. Promiňte, tam měla nejdřív nějakýho Šaška a pak si vzala Polesnýho Lišku. Z Husince. Z Husince. A já jsem kaplan ze Šovanic z Cielny a strašně spěchám, soudruh poručíku. Klid, ticho, počkejte. Soudruh poručíku, nepotřebujete pomoct? Potřebuju. Na tom něco je. No vidíte, a ještě vám řeknu, že to je nějaká paní Brabcová a máte tě zalejvat kytky. Vidíte, jakže? Já se jmenuju Kosová. Ano, tak bož, jak jsem si splet ptáky, No soudruh poručíku. dovolte. A jste hluchá jako poleno. Jako poleno. Teď já slyším všecko, já slyším i jak ti haraši na věži, ty rošťáku jeden. Klid, paní Brabcová, my si všecko ověříme. Drozdová. Kosová, pánové, Kosová. Kosová. Ano. Genzo! Pojď nám pomoct! Co s tímhle budeme dělat? Bez mašinky jsme za chvíli namydlený, táto. Drž hubu! Chytěte za to! Nemelpate matlač! Marná práce. Kluci dál! To není možný! Když jsem před válkou tyhle parchanský hunty strkal jak kuželky. Před kterou? Před 30 letou. Už pod vodou. Zaber! Pane vedoucí. No a co je? Pane vedoucí, helejte, co se bude podnikat? No co by se podnikalo? Uložíte na kolej lokomotivu, máš srky? Jo. Co pak unesu lokomotivu? Ale to neši klidně. Dobře, ale... Dík. Počkejte, koukám, že tady máte pěkný ženský. A hele, pane provozní, že vás vidím. Dobrý den, co si přejete, paní Šintáková? Ano, tak ztratila se mi Miluška. Nebyla tu, pane provozní? Co by tady dělala, prosím vás? No právě, říkala, že se tu u vás něco děje. U nás je paní všechno v úplném richtiku. Naprosto. Miluška, to je vaše sestřička, paní Šintáková. Ale jděte. Že vás to baví v sobotu. Nebaví, děkuju. Neruš. Cukr přinesu. Tak jak jste daleko? Dost. Září. Září? 2? Jo. Podívej. To je stejně zázrak, tyhle ty mrňavý počítačky. A je to spolehlivý? Není. Naprosto. Paní Aničko, naprosto spolehlivý. Prosím vás, co mě budete vykládat mašinka. Co může dělat mašinka? Hele, ať mi to třeba spočítáš 6x6. No proč 6x6, to ti řeknu z paměti. Tohle ti spočítá například 6205 na druhou. Nebo logaritmy. No a to je právě ta hloupost. To přece nemůžu zkontrolovat, jestli to nelže. Ale přátelé, tadyhle to má například 2 paměti. Paměti? No. To si ty lidi nevymyslí. Paměti? No a počkej, jak se ty čísla z toho zase vykumujou? Tímhletím červeným caplíčkem. Tímhle? Šmarja, ne! Co je? Já bych tě roztrhl. Co? Teď on nám vymazal mezi součty za 3 měsíce. To snad ne. No, promiňte, ale to je tak citlivý. Člověče, červenec, srpen, září, všechno sčítat znova. Hergot, to je smůla. Vy už jste mohli dělat říjen, že jo? Já se z toho zblázním. No to mě opravdu mrzí. To jsem ale trouba. Já vám s tím nějak pomůžu. Jen to ne, nikdy. Dobrý. Kolik? 100. Nazdar, děvčata. Dobrý den. Kam jdete? Musím se na ní mrknout. Na co? jo.
Na tu mašinu. Au! Jej. Co je to tady? Jdeš dolů? Kdo tě sem pustil? Teda to je vynález. Hele, To ti teda řeknu, polez dolů, kamarád. ty strašidlo, tady nemáš co dělat. Počkej, já hned tady Petře, mám pojď, nohu. Petře, pojď sem. Hele, není to ten, jak mu říkají. To je Jelínek, no jasně, to je Jelínek, co tady dělá. No jo, co tady děláš? Jel jsem do dílny, odešel mi traktor. Víte, taková osička duralová, no. U té benzínový tý takový, nebo naftový čerpadlo je to. A právě u té osičky se vyhák ten pastorek. A tak já už musím domů, že má jistě strach. No jo, to my známe. Vem to tam. A že jsi tak vymóděnej. Přece si nevemu na traktor žaket. Tak si nasedni. Aha, děkuju. Ale tam ne. Počkej, do kabiny, pojď. Jo, do kabiny. To jste hodný, děkuju, moc vám děkuju, hoši. No, moc neděkuj. Hele, až nás dohoní parťák, tak tě stejně vysadíme. Sakra, ty plotinky mě berou. Jaký plotinky, to jste jel s tím traktorem pěkně daleko, co? Ani moc ne, on byl vypůjčenej. Tady z té vesnice, Tak z běžte, té traktorové stanice, jo, ani nevím, běžte, jak se to tady jmenuje. Tak tedy Karel Kaplan říkáte. Jo, prosím. Narozen? 1. dubna 1944. Doma být apríl? Jo, to prý říkal můj táta taky, když mě poprvé uviděl. Ale já to mám v občance. Kde máte občanský průkaz? V Lokomotivě. Kde říkáte? V Lokomotivě. No v posunovací lokomotivě S300. Já tam mám tašku, tam mám jídlo, termosku, doklady. Dokonce jsem si tam blbec nechali hodinky, no. Sedněte si. Kde je ta lokomotiva teď? Na parkovišti. Kde? Na parkovišti. Au. To víte, že ne v kočárkárně. Chcete říct v depu, anebo na postranní koleji, Ne, chci říct na parkovišti. Od kdy se jezdí s lokomotivou po vozovce? Od té doby, co se lokomotiva dá naložit na nákladňák. Nebuďte drzej. Člověče z vlastu leze jak schlupatý deky. Na kterým parkovišti stojí ten transport? Jaký transport? Přece tu lokomotivu nevezete na VSC. Tuhle byste naložil na žebřiňák. Proďte sem, mladý, ano? Promiňte, ale to lze uvést na jakémkoliv středně těžkém nákladním vozidle. Teď ta lokomotiva je 1,50 m vysoká. Kde je to parkoviště? Já to tady neznám, no, svítily tam zářivky. A co hlídač? Bouda tam stála. A co bylo na zemi? Jo. Beton, asfalt, dlažba, drný? Asfalt. No a jsme doma. Poručíkovi tady zůstanete, praporčíku, sežeňte mu nějakou deku. Jdeme. Provedu. Pane Veselý, byl jste tady dneska v noci? Jo. A viděl jste tu večer nebo v noci tady toho pána? Tohle? No mě. Ne. A viděl jste tu večer nebo v noci nákladák s malým lokotraktorem? S čím? S lokotraktorem. S takovým malým. Vůbec ne. A ráno? Kolik jste stával? Ve 3 jsem byl na nohou. Cože ve 3? Ve 3. Ve 3? No tak to jste ten auták musel vidět, protože soudru náčelníku ten chlap spal jako dřevo, když mu jel takovej vagon bez placení. Jo? No to si musel být hezky namazaný, když ti ukradli auták, lokomotivu a šaty z těla. Cože? No nemám pravdu. Ale soudru náčelníku to... Prosím vás, věřte mi, my jsme parkovali tady pod tou zářivkou, no, aby jsme viděli na večeři. No, a vidíte tu lůžičku? Tadyhle, ta je moje. No fakticky tam je teče z kardanu. Taky dobrý. Tu vám připočítáme za znečišťování. Tahle koruna je taky vaše? Na pokutu bude dobrá. Počkat. Co počkat? Ta je moje. Tak ještě jednou trům, 40. Doktor jde, chlapi, doktor jde. Dobrý den. Dobrý den. Tak, jak se máme? Jde to, pane doktore. Ukažte mi kartu. Tady. Prosím. Tu ne, tahle je lepší. A kde pak je pan Jelínek? Tady, prosím. No tak kde je pan Jelínek? On totiž, pane doktore, v noci někam šel a pak už jsme ho neviděli. Cože? Někdo mi ukradl šaty. Já se sfoknu. Tady se krade! Doktore! Co je? Takovej slušnej podnik, všechno mají zadarmo a oni kradou! Pánové, pravohled.
Hergo, to je materiálek. No. Třeba na pohled vypadá jako slušná ženská. Vypadá. Všecko je šalba, klam. Všecko. Jak teda, víš? Ale prosím tě, těm se dá věřit. Hele, já už mám třetí. Jo, ta tvoje Jelínko je moc prýmá ženská. Já ji náhodou moc dobře znám. Jo, a jak dobře. Podívej o Petříku, teď celý on. Víš, jak ti Berci říkají? Jak? Počkej, jak se jmenuje ten černý, žárlivý, no, od Verdiho. Rigoletto! Ale, no. Ale ne, Otelo, stejce Jelínku. Jak tohle můžeš říkat? Hele, a proč je s náma od Prahy, tak to je nám taky jasný. Celá obec ví, že tě tam šoupli z Budějovic kvůli plotýnkám. A ty se vymlouváš nějaký ty pastorky a osičky a zatím jde zvizitírovat starou. Už tady někde bude Karlík, aby nás neprošvihnul. Jo, jenže si jel půl hodiny zpátky, ty umělče. No. Jestli si něco stopnul, tak se možná žene za náma, někde před náma. Soudruhu náčelníku, máte tady ty šumanice. Vezmete si to tedy? Děkuju. Cílna? Poslyšte jenom dotaz. Veze váš vůz státní poznávací značky PT37... 58. 58 směrem od Prahy na Prachatice, malý lokotraktor? Ano, a posádka, kolik jich je? 3. 3? Jo, děkuji. To je všechno. Tak vidíte. Co vidím, co? Moment. Prosím. Silniční služba? Prověřte nám ve směru Praha-Prachatice vůz PT 37 58, ano? Ne, nikoho nezadržovat. Jenom kontrola, počet členů posádky, běžné formality. No prima, a bude to jasný, je? Samozřejmě. Co děláš? Ferko, zaber! Co? Si mám šetřit ruce, ne? Jsem hudebník. Hele, šetři si, co chceš, teď tam to nekecej, plákat se nebudeš! Takáč! Pojď se. Co je? Volá na bezpečnost Prahy. Kvůli čemu? Stalo se něco? Ale ne. Jenom chtěli vědět, jestli čekáme si chlapi s lokomotivou, rozumíš tomu? A taky mě napadlo, aby Petr zase něco, tak jsem se radši neptal. Jak to jde? Cože? Jak to jde? Je to zlý. Ty hunty pod svahem z Liniště už nahoru nedostaneme. Poj! Tak dobrý, co? Ne, není to dobrý, je to divný. Oleti. Pojď se podívat. Co je? Podle čísla tady něco chybí. Prosím tě, co by tam chybělo, pardon. A jo? Faktura, viď? A? Nebo aspoň objednávka. Je to říjen. A říjen, tak už si to dohonil, co? To jsou opravdu zlatý mašinky, jdete kalkulační. Jen mi na ní zase nešahej, prosím V tě. číslech něco chybí. Nebo je chyba v číslování. Jo, ukáž. Nezavírej mi to. No, prosím tě, říjen. Mám akorát teď náladu na říjen. Chlapi s mašinou nejedou a provoz pomalu zhasne. Tak tohle je nejlepší pití. Ovšem, když to je chlazený, Vojta to pije radši než pivo, viď? Samozřejmě, krucifix, buď aspoň trochu solidární. Já teď potřebuju mašinu a ne nějaký starý papíry. Napij se. Dobrý den, pane řidiči. Vaše doklady, prosím. Jedete do Prachatic? Ještě dál. Šumanice. Dobře, příkaz k jízdě. Prosím, tady. Řidič a 2 muži doprovodu? Ano, celkem 3 muži. Chlapi jako hory. V pořádku. Pokračujte. Děkuju. Děkuju vám, hoši. Moc vám děkuju. Hele, pořád neděkuj. Třeba poznáš, že není zač. Víš? Jede. Třeba je v tuhle chvíli i nám milejší, že jsme 3, ne? Ale jak to? No, možná by to bylo trapný, kdyby se zeptal, kde je šéf řidič Kaplan. Kdy jste viděla Jelinka naposledy? Když já tu už skoro ještě nikoho neznám. Neměli jste jí dávat hned první týden na noc. Víte vůbec, ženský, co se může stát? Jelínek bere už 2 měsíce silný sedativa. Navíc je enormně žárlivý. Nikdy se neví,
Co to s člověkem udělá? Musíte zavolat na Národní výbor do... Šumanic. Ano, do Šumanic. A já volám bezpečnost. Ale já... Nebreč. Teď tenhle s těma plotýnkama daleko neuteče. Tak, po silnici E4 opravdu vezou lokotraktor. No co jsem říkal? Má to ale háček. Háček? Počet členů osádky souhlasí, jsou 3. No, to je správný, 3. Totiž ne, to není možný. A řidič se jmenuje Šinták Petr. Ale ne, totiž jo, Šinták Petr, jo, to jo, ale... To oni mě asi kryjou, aby nebyl průšvih, no. Tak to se jim teda daří. Ale jsou to kamarádi, solidární, no tak mě chtějí pomoct. Tak už jsme se zasmáli dost. Přijděte se nám sem tam, o místnosti. Já? A proč? Jen se projděte. No, prosím, tak to se... Sakra. Se vám projdu, no. Proč bych se neprošel? A co to má znamenat? No máte chodit, tak choďte. No dobře, no ještě. Tak co, stačí to? Stačí. Tak, pane Jelínek, plotínky nejsou žádná legrace. Cože? Nebo snad ano? No to ano. No tak vidíte, poručíku mladenci odvezte ho. Provedu. Moc kouříte, pane provozní. No jo. Vy to víte. Někdy jdou věci jak po másle a jindy je to... Proč myslíte, co? Když vy jste na všecko tak sám. Jako ten kůl v plotě, paní Šintáková, jako ten kůl. My vám tuhle s Miluškou držíme palce. Víc, Miluško. No. Takáč! Je to dobrý. Podle žárně máme ještě hlínu na takový 3 hodiny. Do té doby snad tu budou, ne? Ale jo, určitě. Vajto, Co? ten říjen nehraje. Já teď nemám čas, rozumíš? Ani minutu nemám čas, ani vteřinu. Prosím vás. Prosím, jděte dál. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak, prosím vás pěkně. Tady ho máte. Ale to... To jste vy? Vidíte to? Slyšeli jste nos? Poznala mě! Aby ne. Sestřičko, řekněte, že nejsem, totiž, že jsem úplně normální. Ano, jistě, ale že vás přivedli takhle a k nám? Vyžádal No to- si ho doktor Marek. Převezmete si ho sama? Kdo si mě vyžádal? Co to je zase za blbosti? Já chci okamžitě mluvit s nějakým šéfem. Doktor Marek je na sále, má úraz. No to si teda vybral tu pravou chvíli, to Ale jo. ne, prosím vás, on operuje, moment. Co? No tak co? Sestřičko, podívejte se, my jsme dostali rozkaz přívezu k vám. Je tady? Je tady. Ano, pane doktore, přivedli ho z VB. Znám, včera jsem s ním mluvila. Rozrušený, no to teda je. Dobře, ano, pane doktore, hned to udělám. Proboha, co mě chcete? To... Vždyť já už mám být dávno za volantem. To určitě. V tomhle stavu? Jo tak, vy si myslíte, že jako tohle, jo. Tak to ne, to mě můžete vzít krve. Třeba celý kanistr, prosím. Já totiž zásadně nepiju, víte? No ale ne z ruky, ale... Co tady? Ano. Ne. A to se teďka bere krev z tak těžko dostupného místa. No, to se teďka bere krev z tak těžko dostupného místa, Je, prosím. sestřičko, soudruzi, otočte se, prosím vás, jo. Já! Sestřičko, já jsem náhodou dobrý šofér, jo. moc dobrý. No jo, to říká vy jste každý. moc hezká, vy jste tak hezká fakt. Jo? No, a vzdálená. A to má řadu výhod. Tetičko, Šintákovou tu asi nevím. Ne. A Milušku, tu si taky nevím. No, Milušku si nevím. Protože já mám žluto-černou lokomotivu. Už budeme v Prachaticích. No jo, to víte, že jo. Já jsem z Vlachová Březí. To je hned vedle, znáte to tam? Jo, na Vlachovce. To zabírá dobře, že jo? Bude spát jako dudek. No, tak nashledanou. Děkuju. Dobrý den, doktore. Dobrý den. Dobrý tak den. co? Toho Jelínka už máte tady. Jo, díky. Hned se na něho podívám. Děkuju. Sestřičko. Vy tady necháváte přespávat sportovce? Kdo to je? To je ten Jelínek, jak ho přivezla VB. Kosová je hluchá jako poleno. Tenhle Jelínek je Lida z Vizovic. Kolik jste mu toho dala? Ampuli Faustanu, jak jste nařídil? No, nazdar. Nazdar, jedem! No, z toho se dostane.
Horší je, co se děje s tím pravým. Vždyť jste sakra říkala, že ho znáte. Tam toho ne tohohle trochu. Co to znamená trochu? Včera jsem mu vběhla pod auto. Prosím vás, já nechci nic slyšet. Já mám dost těžký život, já jdu znovu volat VB. A nebo ne, tohle radši rozmazávat nebudeme. Zavolejte Šumanice. Ano, dobře. Nebo vy, ne, Blanka ať zavolá. Pane doktore, co s ním? Co s ním? To si můžete nechat. Já? No tak promiňte, no. Ale postarejte se o něj, až se probudí. Já se probudím. Co je? Strakonice? Ne. Prachatice? Ne. Já musím domů. No jo, ale kde to je? Silnice E4, mám tam lokomotivu vzdálenou. Vy jste teda nezmar. Jiný už by spal jako špalek. Když já jedu Turnov, Praha, Šumanice... Dolní Dvořiště, Linec, Benátky, moře. Já vám uvařím kafe, jo? Teda, pane, vy hrajete skoro jako Ferko Takáč. Vy ho znáte? To musí být náfuka. Vůbec ne, je to moc prýma kluk. A neviděla jste ho náhodou? Se mi zdálo, že se nějaký žlutý šátek myhnul tamhle v té staré vechtrovně. Tak to já se tam podívám. Jo. Tamhle? Aha. Musíte mě věřit. Tam ne. Já jsem vážně dobrý řidič. Já vám věřím, že jste mě málem přejel. No to jo. A že jsem nic neprovedl. A akorát jsem zaklapnul dveře u tetičky. No jestli u tetičky, to si zrovna nejsem moc jistá. Kam pak s tím sportovcem, slečno? Ten je nějaký přetrénovaný. Sem si stoupněte. Čekejte, stůjte. Víte, ta moje teta, ta moje teta, to je strašně hodná. No jo. Ale ona vám má takovýho budíka. Prosím vás, tohle to si oblečte. To si obleču. A počkáte na mě. A počkám na vás. Čekejte tady. Oblečte si zatím tohle. Kde jste? Jo, tady. Rychle, vstávat. Tohle je to nejmodnější, co jsem mohla sehnat. Ručičku. Druhou. Vy jste moje Kabelku mi sladká dejte, to já víla. podržím. Vidíte to, že jste No vidíte to. moje tak? sladká víla? Jdeme. Co to je? To je Chicago! To je mafie! Ukradli mě už druhej boblek! Když to do Šumanic nejede, tak aspoň kam? No nejlíp byste to měla na Prachatice. Na Prachatice? Tak tam já už to znám, děkuju. Ale už běžte, už to má na odjezd. Jo. Květy tam napěchujete, zalijete. Tak co pak je, mladé? Karlíčku, on je unavený, víte, unavený, tak pojď, Karlíčku. My vám s ním pomůžeme, Ne, paní. děkuju, svýho muže si odvedu sama. Sama, královna, sama, královna. Co je? Dětku, udělej mezeru. Jakou mezeru? No mezeru, sundej si to, jestli neslyšíš. Ale slyším, ale když udělám mezeru, tak z toho budu mít morzeovku, no. Ty bublino, ty bochníku, zdrhni odsaď, nebo pane Kudrná, řekněte mu něco. To nám ještě scházelo. Hele, co ty na to? Já ho snad převálcuju. Ale... Henko. Ale tohle přece není možný. Člověče, Karličku. Taková mladá, máte vy tohle Karličku. No, manžel má za sebou 24, víte? To jsou 2,12. Ale o tom bych silně pochyboval. Sedni si, Spíš to vypadá na celé štěně. Štěně, jaký štěně? Henko, naši. My žádný štěně nemáme. Karličku, řekni, že žádný štěně nemáme. Mašinka. Ale naši, holem, rychle musíme. Karličku, sedni Přece musíme si. záchrannou No tak, brzdu. říkám, Každý sedni si, rychlík musí mít. Jak to, že to nebrzdí? Promiň.
tohle to ve veřejném dopravním prostředku, to je neuvěřitelné. To je skandál. Ano, skandál. Neuvěřitelné. Já vám to teda řeknu, jak to je. Řekni. Tadyhle manžel je pacientem Čeho? léčebné psychiatrické kliniky. Kliniky. No, a tak si ho vždycky na neděli beru s sebou domů. Je, domů, vem si mě sebou. Mlč, Karličku. No, Karličku, mlč. Vojto, v říjnu byl vydodaný vagon cihel. Jaký? No, vydodaný. Tady. Počkej, ukáž. No, podívej se, no. Jak to? No, to já bych taky rád věděl. Aničko, prosím tě, podívej se. Vydodanej, to je divný slovo. Že jo, divný. A faktura nikde ani objednávka, moc divný. Ale prosím, to není možný. Nemáš v tom nějakou levotu? Ale prosím tě, já? Ano, vy? Člověče, vagon cihel. Já už mohu být tou lidovou dávno u Plzně v rodině. Totiž v Plzni u rodiny. Tak kde je ta faktura? Ale to je nějaký omyl. Ta se určitě najde. Aničko, prosím tě, nebude to tady. Musí přece přijet. Musí. Klid. Tak na Šumanice to jede až večer. Helenko, to jsou naši kluci. Kde? No moje auto ne. Kde? No tamhle. Já žádné auto nevidím. Ne. Ne. Tak já mám asi halucinace, no. Víte co, já vám skočím pro kafe, pak vám něco stopnu a potom pojedete domů, ano? Helenko, a nemohla byste mi tykat? Tykat? No, stejně jste se už několikrát vydávala za moji ženu, tak... Vy jste to slyšel? No. To bylo kvůli lidem. Ale tykat byste mě mohla kvůli mně. Já Mně se to vím. manželství s váma začíná docela líbit. Ženská vzdálená má spoustu předností, že? Ty jsi to slyšela? Slyšela. To bylo kvůli lidem. Tak nic nepředstírej. Kvůli mně? Petře, koukni, stačí narovnat a je bezva. No, pěkně drahá, víte, co stojí píchlá guma od takový vrtky? Tady musíš jezdit opatrně. Tady lidi poházejí věci. No, koukni vařič. Raketa. Hele, Petře. Petříku. No, prosím, takhle je to furt. Jedem, nebo si tu otevřte bližší trh a já pojedu sám. Chceme tady přece počkat na Karlíka, ne? Času máme dost. Jsme už skoro doma. Jestli vás to zajímá, tak jsme montovali půl hodiny. Ale 4 hodinku ještě můžeme. Kvůli kamarádovi. Vy možná, já ne. Jak to? Kvůli cihelně. Jej. Kvůli cihelně. Najednou ti jde o cihelnu. O reputaci ti jde. Chceš dostat nový auták, tak děláš gesto. No a kdyby, vy ne? Hele, mě jde o Karlíka, aby neměl malér. Aha, za to, že se na nás vykašlal kvůli holce, jo? Tak to není o styl. Určitě se mu něco stalo a teď nás hledá. Aha. Přece ho v tom nenecháme. Už. Ze solidarity. Ze solidarity jsme čekali na vás. Proč jsme vlastně museli přenocovat v té Praze, jo? To bylo v harmonogramu. Aha. A co ta obálčička? Ta taky? Jo, taky, abys věděl. A co v ní máte? 10 deka solidarity? Je nějaká placatá, že se vejde do obálčičky. Kolik cihel obnáší taková mrňavá solidaritka, ha? Mizero, ty podrazníku. No, počkejte, pane Kudrna. Ale pánové, co to vidím? Ale to nic, pane Forst, my takhle rozcvička každých 100 kilometrů, že, Bohoušku? No, právě. Aby se nám mozek prokrvil a tělo uvolnilo. Bohoušku, víte, no. Tak hoši, prosím vás, pojďte, už je to jenom kousíček. Jedem. Jistě. Dobrý den. Kam to do bude? Šumanic, jedete do Šumanic. Tak prosím. No, děkuju. Co to je? Dobrý den. Taky do Šumanic. Taky. Doufám, že jste všichni. Jo, Ano. všichni. Tak, prosím vás, dělejte, my hrozně spěcháme. No. Vypadám snad jako nějaký pořadní vůz.
Víte, jak mi tady říkají? Bavorovský kalič. Chtěl jsi mi ujet, ty mizero, co? To bys byl na koni. Petr Šinták, jediný zachránce celého provozu. To by se ti hodilo. Jo. Hele, mládenci, já jsem tamhle, za lesem doma. Kdybyste mě tady mohli zastavit. My vás tam dokonce hodíme, pan táto. Já to říznu zadem. Neblázni, nedeš relí. Ale jen klid, klid. No jo, ono je to blíž. Pozor! A jejda, přejeli jsme kuře. Cože, nestrašte. Ale nic. Byl dřevěnej. Nabídka dne. Stejně má jenom guláš. Hoši, tenhle nám ujel. PT 3758. Já vím ještě víc, to byl nákladák ze šumanické cihelny, stačil jsem si to přečíst na dveřích. Jo, hele. Co to bylo? Žíznivá čára. To jste ale nemuseli až před dům. Tak pojď, Otelo. A nezapomeň se podívat do skříně. Pane Jelínek, tady máte malou pozornost našeho podniku, Jo, nezastavíte se na kafe? Ani ne. Huberte, dobrý den. No to je překvapení. Tak jsme vám ho přivezli, paní Jelínková. Je tam plno sestřiček, to víte, abyste nežádli. To ty. Sestřiček. No, jedna už mu 3krát volala domů. Ale podívejme, tak naschledanou. Nashledanou. Děkuju a nashledanou. Naschledanou. Petře, tvé madry. Děkujeme. Musíme přece holku vypulírovat, ne? Naschle. Pojď sem. Kdo je ta ženská, co jsem telefonovala? Jednou, že nejsi, pak, že jsi, pak, že zase nejsi. Počkej. No jo. A proč byla tak vyukaná? Kde jsi byl včera v noci? A proč jsi přijel domů v cizích šatech? A proč máš pod nima pyžamo? Počkej, Milátko, já ti to lehce vysvětlím. No. Moment. Jak to, že tě volala? Když nemáme telefon? Kam pak ti to telefonovali, co? No, na Národní výbor. Vošmík mladej tady byl 3krát. Mladej vošmík, No. ten broutník a 3krát. Tak já blbec kvůli tobě uteču z nemocnice rovnou tý ženský před nosem, sestře Blance. Ale teď Vošmík jenom zakřiknul do okna a byl hrozně naštvaný, jsem letěl po třetí. Ukážu. Pojď. Tak děkuje. No prosím, račte, no. Naschle! Helinko, prosím tě. Jdi se nenápadně podívat, jestli tam nemám auták, takový velký, oranžový, ano. Tam? Ano. Helinko, tak co? Je tam. Jo. Velký, žlutý a kolem spousta lidí. Ještě ke všemu přijel náměstek. Helenko, prosím tě, zůstaň tady u brány. Jo. Já to vemu zadem, já tam musím, víš, jako že jsem přijel s nima. Dobře. Začíná to být zlý, šéfe. Manšaft je úplně rozklížený. Pojď to by bylo všem konec. Miluško! Miluško! Neviděl jste Milušku? Já koho? No Milušku! Milušku ne. Miluško! Tak, pracovat! No tak makat. Dělejte, chlapi, dělejte. Prej upadá morálka. Karličku můj. Karliku, tomu se říká za 5 minut 12. Co za 5 minut? Za minutu 12. Jo. Kde je Kudrna? Co? Rychle Kudrnu. Co? A kde je auto? Auto? Ono tu není. No. A kde má být? No, kde má být? Ty jsi přece řidič, co? Ty jsi ho nepřivez? Ne. Jsou tady. Kdyby přijeli jak měli, tak je to normálka, že jedou pozdě, tak jsou hrdinové. Pozdě, ale včas, Aničko. Asi měli nějaký potíže. Ano. Tak co? Vidíte, to je mašinka. No, tak povídám. Čí mašinka? Ha? Naše. Dej přes. Já. Soudruhu. Aničko, no tak vidíš, holka. Máme to v suchu. A to jim řekneš, že ty faktory si měl celou dobu za kloboukem, nebo co? Ale prosím tě, řeknu jim, že byli založený mezi závazkama a je to. Neřvi. Zajeďky kolejí! Pojďte ke mně! Laco, Pišto, Felko!
na to, chlapci. Pojďte se podívat chytrábu. Pane řidiči. No. Vy jste řídil tohle auto? Jo, o co jde? Tak si pojďte popovídat někam stranou, tady je moc veselo. Vemte si sebou papíry. Jo, jistě, já už jdu. Co se děje? Miluško! Miluško! Kluci, já to nějak nemůžu uníst. Ale dělej, zaber pořádně. To je to tak těžký. Není, zaber pořádně. No já s tím nemůžu hnout. Co nemůžeš, prosím tě, jak to? Polibí ho ty troubo, by to jistě nedvakrát. Takže to zvedáš i s autákem. Boušku, Bouši, nech toho asles. Dočkej času jako úsa klasu. Kamaráde, to tě byl nervák. Jo. Našel si to Marka, viď? Našel, ale byla to fuška. Tady tě taky na tebe spolek, Bouši. V nemocnici nebyl, doma nebyl, na tréninku nebyl, no zkrátka. To mi nevykládej, dej mi fakturu a objednávku dělej. Počkej, já si otřu ruce. Tak, podrž. A pozor. Šup. No? Ježi, Kriste, pro pána krále. Bohuši, prosím tě. Aktovka. Co je s ní? Kde je? Leží v takovým malým, tichým lesejku. Tak se na mě podívej. Tě vidím, no. Takhle vypadá bejvalej provozní vedoucí. Ferko! Ferko! Miluško! Neviděla jste Milušku? Nevím. Kam se ta holka mohla ztratit? Šindáková, prosím vás. Co je? Dobrý den. Má Petr doma motorku? Jo. Je to důležitý, já potřebuji s ní zajet do lesa na motorce. Je na dvor. Jo. Neviděl jste Milušku? Ne, neviděl. Miluško! Haló, slečno! Vy jste odsud? Ne, tadyhle. A vy, paní? No, co má být? Koukněte, u nás stálo auto od vás. Jo. Nechali tam aktovku. Ono v ní skoro nic není, tak byste ji mohla hodit do kanceláře, jo? Já strašně spěchám, ono mi to moc nejede. Chlapi, neviděli jste tu Ferka? Ne. Někde tady byl, určitě. Jo, sakra. Ferko! Miluško! Já tu holku přetrhnu. S dovolením. Dobrý den, paní Šintáková. Dobrý den. Tebe taky táta hledá věčnost. Cože, táta? Počkat! Co je? Co se stalo? Jo, tak. A dobrý den říkáš. Dobrý den, no, ty ano. jsi slušnej chlapec. Moment. Počkejte. Miluš, poles ven. Co je? Ahoj, mami. Ty mlč. A ty mluv. Cože? Jak to já? Co já? Já bych s tím měl Nevíš. No, co by asi řekl? No, By řekl. co by asi řekl slušnej mužský mámě, když už to prásklo? By řekl. Že se jí slezá s dcerou ve starý boudě. Ten by řekl, že... No, ten co by řekl? Nevíš. Ne. Nevím. Ne, co by řekl? Vážená paní Šintáková, Vážená paní Šintáková, opakuj po mně. No, Dovolte mi. abych vás požádal. No. Abych vás požádal. No, o co? O co? O co? No. O ruku vaší ctěné dcery Milušky. A víš, co bych mu na to řekla já? Nevím. Nevíš. Až co řekne tatínek. Jaký tatínek, mami? Právě. Počkáte si, až nějaký bude. Já vám dám předhánět. Jen klid, já to vyřídím. Vojto, No? už máš čas? Co? No jestli už pro nás máte laskavě čas, soudruhu provozní. Jo, teď už jo. Tak si vememe ten šanon znova. Já tomu nemůžu věřit, že by se ti zdejchnul vagon cihel, celý vagon. Víš, co je to peněz? No to vím. Na to je prokurátor, člověče, zamyslí se, prosím tě. No což, zamyslet se můžu. Já jsem vlastně v tomhle podniku úplně vyřízený chlap. Ty přece za nic nemůžeš. No jo, nemůžeš. To jim všecko vysvětlíš. Jo, já jim budu vysvětlovat, jak jsem lítal nahy po Praze, jo, jak mě málem zavřeli a nakonec jsem musel oblíknout tyhle ty zatracený zahradnický šaty a ještě ke všemu se mě zdechla lokomotiva. Ale ne, já dám výpověď a půjdu někam. Pojďte roztlačit. Do Prahy. Slyšíš? Tam třeba o mě ještě někdo malinko stojí. No. Slyšíš?
Neroztačil by si mě trochu? Ta stejně nechytne, potřebuje seštelovat kontakty, Bohouši. Komu říkáš Bohouši, ty? Jej. Soudruh Kaplan. Nazdar, Bohoušku. Nazdar, Karlíku. Tak jakou jste měli cestu, co? Docela dobrou. A jak si to vymóděnej. Hele, nemohu bys nás představit? To je Kudrná, Bohouš, a to je Dobrý Helenka, den. sestra. Z nemocnice. Pan Kaplan byl u nás na ošetření. Vážně? Ano, já jsem mu píchla ampuli Faustanu. No, vidíš. No tak to vidíš, já jsem hned povídal Petrovi, že se ti muselo něco stát. Kaplan! No prosím, už to začíná. Dělej, průšvih! Co? Nemůžeme stihnout? S kým? S kým? S lokomotivou, ne? No, proč voláte mě, když je tady Bohouš? Koho máme volat, prosím tě? Jediný machr na průšvih si tady přece ty. Helenko, prosím tě, pojď se mnou, ty seš můj jediný doklad. Co říkal? Ale on chtěl říct poklad, víš? Jo, mašinky ty se mu ztrácej. Ale hezkou holku tu najde hned. Cože? Ale nic, to by bylo dlouhý vypravování. Tak koukám, pane provozní, že jsme oba smutný a opuštěný. Jako ty dva kůly v plotě, paní Šintáková. Vidíte? No. A o co s nás by se nám snášely rány osudu, kdybychom jí mohli čelit tak nějak spolu. Vojto, zabral! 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 Co to plácáš? Motor! Lokomotiva je v provozu, můžeme navážet. Je výborná! Nechte jí trochu zahřát a může se navážet. Ale je to machr, co? Kdo? Karlík. Jo, Karlík, machr, Kaplan, ohromnej. Jej, kde pak by se byl bez Karlíka, co? Kluci, já bych vám mohl o Karlíkovi vyprávět. Tak snad, abych se šel oblíct, ne? Jo? Oblíct? No. A Petrovi musím seštelovat u motorky ten otr. A co chceš psát? Adresu jednoho bytového družstva. Uvidíte, že se tím všechno vysvětlí. Já vím, že mě nevěříte, ale... Jarunko, půjď mi prosím mě tu aktovku. Ano, Vojtíšku. Aničko, pojďte psát. Teď přijde na řadu ta vaše revizní zpráva. Pište dnešní datum, věc, dvojtečka. Tady to máš. No jo, ale nedá se nic dělat, Vojto. Pište dnešní datum, tečka.